Tak, jdeme otevřít slepice. Nazdar, kohoute. Tak, tady už fungují dveře. Konečně po dlouhé době mrazu se dveře zpamatovaly. A já budu otevřít tady. Tady máme takovýhle táhu. Tímto otevřu na dálku. Teď tady kačeny a 2 slepice. Tak. Nazdar. Teď musíme nakrmit jenom. Máme nějakou dědovu vychytávku. Se to asi chvilku utrhne, ale dobře. Je to tady, tak to využiju. Nasypu si to do tohohle. Tak, abych viděla, kolik toho dávám. No a mícháme to s ovsem a s ječmenem. Takže tady vezmu oves. Jo, naopak. Tohle. Tak a teď ještě tady vezmu ječmen. Ne, tady. Přendám kameru a tady. Kameru, zpamatuj se. Tak. Tohle ječmen není. Mě zajímalo, kde teď vlastně je ječmen. To já musím najít ještě. Jestli mám ječmen někde. Asi tady mám někde ječmen. Co tady je? Napsáno pšenice a je tady... Je to ječmen. Tady je ječmen. S nějakýma bodlálkama. To je nějaký asi špatný. Sráč takový ten sud. Tak. Přidám to tady k tomuhle. Tak, ty už tam čekají taky, co dostanou za dům. Tak, to není pro vás, to je pro slepice. To já nechutnalo pšenice. Tak, a já musím... Tak, pozor, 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 pozor. Necháš jí... No, to je klasika tady. Je tě víc kohoutů, tak všichni skáčou jak blbý. Kdyby někdo chtěl kohouta, tak je někde od hlavy a to určitě půjde. Ozvěte se, máme kohoutů tady asi ještě jich je tady nějakých 6 mladých, 2 si z toho chceme nechat. Takže určitě 4 kohouti by byly na prodej. Dobrý, ještě venku. Jinak předpokládám, že 2 roky starý kohouty někdo chtít nebude, takže tady máme jednoho starého. Tak, ty půjdou o tom na maso, tady tohle zrovna si chceme nechat, tohle mladýho. Chceme si nechat 2 bílý. Dáme se nějaký tady venku. Jinak kdyby někdo věděl, proč kačeny neumí odvodit mláďata, tak mi to napište. Protože s tím máme už dlouhodobě problém. Tak. Já si tady vezmu. Jo, ještě ovce. Tak.
Tady to schrábnu, ať to jde dobře zavřít. Tak, 1,5 pro holky. Co se tady dělo? Co se tady dělo s tím korytem? Počkej, to já ti ho vyčistím. Uhni. Nežerete ječmen, tak já vám ho dávat nebudu, když nežerete. Ať dám malýmu, no. Malý ho ti nežere, ale co? Malý ho žere, teď mu tam dáme celý. No a vy si žere ten starý, co tam máte ze včera. No já vám to nebudu dávat novej, no. Tak, teď jdeme na králíky. Tak, máme směs ječmene a granulí asi, oves už tam nedáváme do toho. Co dělá ta kamera zase? Tak. No a jdeme na králíky, už jsem se mluvil vodu, kdybych tam měl mít všechno. Tak, si hodím semka a zkusím nastavit zase sledování, no, jestli to půjde. Podáte blbý. Tak, bych tu kameru vzal a natočil každý ten kotec. Nechám ji, jak mě ztratí, tak. Super, no. Tak, tady je VSS samice. Kolikrát už měla mladý? 2krát měla mladý. Máme lísteček, máme tam napsaný připouštění. Tak, tady jsou 3 mladý, na půl VSS, na půl něco takového. Tak, tam mě vypadnete hlavně. Je už na nich vidět, že už pomalu začínají být stříbrný, jenom hlavu mají furt černou. Že jo? A ještě teda nevíme, co je sameček, co je samička, ještě jsme to nezjišťovali. Nebo snažili jsme se, ale ještě jsou malí. A to je ta matka od nich, ta je už měla mladý, jestli to najdu, tady to je 4krát měla mladý. Nebo teď nevím, jestli 3krát, jestli jednou se tohle já přendám, ať sem pak není zmatek zase. Protože pak nevíme, který se patří který samici a která samice měla kdy mladý. Tady tam měla jednou. Měla 4, bohužel přežili jenom 2. Bylo to fakt malinké, byly 3 týdenní byly. No. No to je jeden z těch mladých. Trošinku mu dám, protože on to stejně vyhodí. A tady dole světle šedej je druhý mladý. Jo. Já dám taky jenom trošinku, protože to stejně vyhážeš. A ty už jsou teda, ty by byly na prodej, ty 2, ale říkám si, je to ze sourozeneckého křížený sameček, tady ten. A vlastně ty jejich rodiče jsou taky ze sourozeneckého křížení, takže to asi, jo, tady ne, teď jsme dávají granule. Takže to asi nebude úplně nejlepší u ní nejlepší na chov. Tyhle jsou prosincový, tyhle 3, ale teda nevíme, co to je, jak by byly na prodej. Tak, já dojdu pro ječmen, pro ty zbylý 2. Tak.
Vezmu tady ječmen. Takový nevím, takový nekvalitní mi přijde ten ječmen. Tady nějaký oves mezi tím ještě vypadá. A taková směska divná. No, uvidíme, no. Nevím, jsou to dva samečci, tohle to je sameček. Tohle to je sameček. A tady dole, to zavře zase. Tady dole je samička, no, jsou starý, taky by když tak byli, kdyby někdo chtěl na prodej. A jsou starý červnový, takže přes půl roku, no, 7 měsíců. 8 vlastně už, 8 měsíců, takže už jsou jako, už by mohli mít mladý klidně. My už jsme taky samičku popouštěli se v prosinci připustit, ale nechtěla. No a jdeme na vodu, no. Tak, nazdar. Jestli máte zamrzlý zase. Máte tu zamrzlý, Jdeme rozbít led, no. No, tak to pozor, ale. To vohni tu škrabku. Na druhou stranu, že by to šlo líp. Jo, půjde líp. Nevím, co s tím, prostě to zamrzá. Proti tomu asi není nějaký lék proti tomu, aby to zamrzalo, ale by se to muselo dávat na nějaký vyhřívaný podložky nebo tak, ale tak je neštěstí, když to mrazem praskne ta miska, tak to vyteče všechna voda do králíkárny, protože ano, ty misky jsou pro ty králíky prostě zbytečně moc velký, oni se jako možná takhle dá, to nevypijou to, jo, možná takhle dá matka, co má několik mladých, takže to vypije, ale tady se zase něco podělalo. Já ta kamera dobře fotí, třeba teď jsem s ním fotil Vyhlavský zoo, kde jsou vlastně skla. A když se fotí na normální foťák, tak ono to sklo se prostě hrozně leskne, jo. Ale tady ta kamera to vyfotila pěkně. Jestli to video budu stříhat a tam dám nějaký fotky do toho. Ale vy jste viděli, že to fakt, jako na to focení je to dobrý, ale málo to přibližuje ty fotky. Jo, umí to přiblížit, myslím, 2krát, když to natáčení dokáže přiblížit až 4krát. Dobrý. První miska, naliju tam vodu. Mám vodu připravenou. Dobrý. Povedlo se to docela dobře, si myslím. Pro další misku, jestli byla zamrzlá ta první, nebo zamrzlý všechny. Tak už máme hodin vlastně, se kouknu. 7:42. Už jsem tady 42 minut, obvykle mi to trvá. Obvykle to mám natrvaný za 20 minut, jo, když nezamrzají misky. S vím, že rozbiju tu misku. To asi kašlu, dáme tam vodu do toho. No, jo, to je ta samička. No a to je třetí miska vlastně z 10. A zabrala mi přibližně
to dělám 15, to dělám tady 10 minut, ty 3 misky. 3 misky 10 minut, to mám celý na půl hodinky, no je to blbý, Nějaký misky možná ani nepůjdou rozbít, máme tady ještě koukám nějaký náhradní, kdyby to nešlo rozmlátit. A ty jsou náhradní misky, takže ty ještě budu pak využívat, no. Nic, já vypnu natáčení a dodělám ty misky a pak uvidím. Dodělám misky. Tak, mám seno. A jdu ho dát. Furt sněží. Budu tam muset jít do vypravnou terasu. Uhní, srdce. Jo, tam. Tak, to bylo seno. Teď musím mít sem tady jsou ti blíky s vodou. Nebo teď spíš s ledem. A zase jsem zjistil, jak je to prostý a prošťouchnout to. Otočím jsem 20. Tak, druhý. Snad druhé ruky. Čeho to máme? Tady mám tu díži. To odnesu. Mám telefon vybitý vedle toho. Ale jo, kyblík odnesu. Kameru teď vypnu a no a teď jdi dolů pěkně. A leď. No a to je všechno na ráno. Takže já se s vámi o to loučím.